Dneska jedem na žraloky. Já jsem teda zaspala, takže jsem vstávala asi před 15 minutama. Ale tady je naše loď a není zrovna moc hezky dneska, no, tak uvidíme. Takže mám tohle, protože ve chvíli, kdy jsem se vzbudila, tak ještě pršelo. Tady můžete vidět všude louže. Tak se to bude hezčejc, no. Morning! Welcome to Sea Monkey Tours. My name is Simate. With me my colleague Nawaz, Musse, Minate, Yaish and Camila, okay? Yeah. And first we are directly for more information for the shop. Okay? Guys, please take a seat and حرکت خیلی سریع بودیم، حرکت خیلی سریع ها. یهو یه لحظه وایسادن و صحنه رو دیدن. این لاک باش گیر کرده و عملیات آزادسازی. Thank you guys. با یکم بریده ولی برو شاله که حالت خوب شه عزیزم. Is it a baby one or no? Yeah, it's small. Okay, time for him to go. Ciao. آره لفت زندگیش. Thank you guys, thank you. V tom veškerém bordelu je zamotaný ještě krab, ale prosím vás, je tam hřeben, nějaká nádoba na něco, pytle, samozřejmě, jo, víc je tam krabů. Je tam samozřejmě hodně nějakých jako provázků a tak. Zpátky do vody házíme jenom jako dřevo. A ty tak vyhodit. Krabík! Daka! Daka! Koda. we swim with the nostrils, okay? So when you're doing the snorkeling here, please do not touch them. Teď jsme přijeli do atolu Vávu, který je teda jižně od našeho atolu a zaparkovali jsme, zakotvili jsme loď. Není to úplně dneska klidný, ale není to tak hrozný, ta hladina. Takže dobrý. Na vás všem vysvětlil, jak se mají ve vodě chovat. Máme určitý prostě pravidla, které jsou potřeba dodržovat tak, aby to bylo pro všechny bezpečný. No a nejdřív tam skáčou lidi, kteří si chtějí udělat dron. To znamená, že leží na hladině té vody, musí mít na noze ploutve a dron je točí ze zhora, aby měli hezký videa. Tady zrovna probíhá jedno točení. What's on your head? My head is a palm tree. And This is a takže teď se čeká, až si všichni udělají dron, respektive já vám ukážu, jak se čeká, jo. Prostě všichni milujou pozorovat ty žraloky z lodi, to znamená, že ti, kteří si tam dělají ty drony, tak ostatně je prostě pozorujou, točí si to, protože ve chvíli, kdy nejste v té vodě, tak je to fajn pozorovat i z té lodi, protože je to prostě zážitek vidět ty žraloky, no. Tady už je připraven další člověk, který půjde hned po tam. A tamhle vzadu jiná společnost, tak tam se někdo rozhodl si udělat dron s tím, že plave na nějakém lehátku, na něčem. Většinou to bývá nějaká jako mušle nasypovací nebo něco takového. Jako to je taky možnost, no.
No, no. Want to say something? Say dobrý den. Dobrý den. Vítejte na Floridu. Vítejte na Floridu. Tohle to je lokální ostrov, další v tom samém atolu, ve Vávu atolu. A sem se jezdíme dívat na rejnoky, kteří se tady shromažďují na pláži. Obecně tenhle ten atol je jako bohatý na zvířata, na mořské živočichy z rodiny žraloků. Tak uvidíme, kolik jich tady bude, protože teď by měla být sezóna páření, to znamená, že oni se většinou někam odplavávají schovat a pářit, tak uvidíme, kolik jich tady bude. A tady se rybaří. No, ale jakoby moc jich není, no. 1, 2, 3, 4. Někdy tady máme třeba 15, 20. Mám hlad jako prase, ale tady je boží pekárna. Mají tam donaty, mají tam i slané věci. Úplně se těším, protože jsem nesnídala, jak jsem zaspala. A oběd je daleko, respektive, já nevím, za hoďku. Ty neříkej mi, že mají zavříno. Ne, je zavříno, ne, já jsem chtěla do pekárny. Umřu hlady. Jo, tak asi takhle to funguje na Maledivách. 11:17. Dneska je celé pondělí. Mají otevřeno do 12 a pak mají pauzu. Tak smůla. Umřu hlady. Zase se staví jako vždycky všude. Ale je to tady hezký, hele. Floridu opouštíme a ještě jedna zastávka. A to na Sandbank. Tamhle se točí drony, tamhle máme loď a jinak nikde nic. Nafukovací srdce. Našli jsme to cestou, tak je to naše.
Takže dneska jsme se vrátili... jsem zapomněla i chodit. Co? Yes, forget. Can you say hi? Čau. Čau. Takže dneska jsme se vrátili, kolik je? V 2:30. Něco takového. A většinou se jdu podívat, co jsme udělali za fotky, za videa, dát si, já teda ne kafe, já si dám tak jako juice, tady pán si dá kafe, že jo? Že jo? Pojďte, jo. You can say jo. Jo. A pak většinou jdu spát na chvíli. No. Can you say hi? Ahoj. Jak si máš? Jak se máte? Jak si máte? Food very good, like very good today. Yes, serious. It was the vegetable rice and the chicken rice. You're vegetable-less. I ate both. I ate Chicken-less. both. Vegetable and chicken. Oh, good. Našli jsme srdce. Co s ním budeme dělat? Čau. Plavat. Čau. Yeah, very nice. Pěkný, že? Firdaus, sej, krásný. Say krásný. Say krásný. Mě to vždycky po tom výletě tak sluší, to je neuvěřitelný, opravdu nádhera. Já jsem chtěla něco říct. Mám paměť jak akvarijní rybička, nevím. Jo, už vím. Cestou zpátky jsme ještě hledali delfíny a manty, protože součástí toho žralokového výletu, prostě výletu na žraloky do toho Vávu atolu, je i hledání mant a delfínů. A když je najdeme, tak si s nima poplavem, nebo se aspoň jakoby podíváme z lodi. No, ale dneska ne. Dneska jsme nenašli ani jedno. Prostě všechno je v té přírodě vždycky 50/50. Já jsem hrozně ráda, že je to tady dělaný tímhle způsobem, že všechno potkáváme ve volné přírodě a hold se někdy jako může stát, že to zvíře prostě nepotkáme, protože nejsou na žádném vodítku, nemají žádný GPSky, nejsou jako žádný uzavřený oblasti. Všechno je to volná příroda a pak se samozřejmě může stát, že se ve volné přírodě zamotají do kecám a nevím, co bych řekla. Jakoby není úplně hezky, no. Bubák. Je dobrá věc. I don't think that this is what Duolingo teaches you, no? No, I said right now this is good, no? I said that, no? Yes, but I don't like. Can you learn something useful? Next time when you ask me to say something to Radim, I will say this. What? Dobrá věc. Stop it. Are you 5? No. Ahoj! Ahoj, Boženko! Ahoj, broučku! Ahoj! Ahoj, Bobíku!
Boženko. Čau. Jak se máš? Co jsi dělala celý den? Máš hlad, viď? Jdem domů. Sing? Já jsem nakonec spát nešla, ale... Jezus. Tady jeden spáč je. Tak, je večer. What time is it? 7 something. 7 něco. A jsme v kanceláři Sea Monkey. Hello, it's me Simate. I'm with Camila in Sea Monkey office. You see, inside it's very nice logo, and this is my friend Sade. Say hi from chill man. That's it? That's it. Když se tady kohokoliv zeptáte, co má večer v plánu, tak většinou následuje jenom jedna odpověď a to je práce. Tady totiž většinou všichni pracují do minimálně 10, 11 a pak to jako končí. Takže třeba kluci, kteří právě jezdí takhle na výlety, tak začínají v 6, 7 ráno, musí být teda jakoby připravení dřív, takže spíš mezi 6 a 7. Potom přijedou z výletu, třeba okolo 3, 4, pak mají většinou třeba službu v kanceláři, někteří mají volno a pak ještě až jakoby do 10, do 11. Jo a žádný víkendy, to je podle mě důležitý. To je docela hustý, ne? Jako já bych padla podle mě za měsíc. To je prostě 24/7 bez žádný vidiny nějakých volna, jenom aspoň tý podělaný soboty a neděle. Jako fakt mazec. Večeře číslo 2. Měla jsem už nějaký toasty doma, ale tohle je prostě skvělá kuřecí nudlová polívka, kterou tady úplně zbožňuju, ale ona nechutná jako vývar u nás. Ale spíš, co mě natáčíš? Ale spíš je prostě dokysela a je to hrozně dobrý. No a tohle, to je moje nejoblíbenější jídlo tady a nevím, proč jsem se to nedala. To je crispy chicken burger, nech toho. Dobrou chuť. Tak to by pro dnešek bylo. Dobrou.